Krásný dobrý večer, přátelé. Vítám vás na dnešním webináři. Máme 11. května 2020. Máme tu jednoho speciálního hosta, Mikea McCormicka, který podle mě říkal, že zrovna je u soudu, tak mu dáme slovo. Mike je velmi úspěšný právník, velmi úspěšný podnikatel v rámci žené z biznesu. Má spoustu zkušeností a líbí se mi celý jeho životní příběh, tak jako ho má i s Lindou. Byl tu vlastně loni na návštěvě v Praze a Mike si dneska udělal čas, aby se k nám připojil, takže mu předám slovo a děkuju Popik za to, že bude překládat. Takže děcka, je to vaše. He introduced you and Linda, that you were in Prague last year, that you're a very successful attorney, a very successful indigenous business, and your word. So now it's my turn? Yes, it's your turn, Mike. All right. First of all, I want to thank Ross and Poppy for inviting me to be on this Zoom webinar with you guys today. I guess tonight where you are, today where I am, it's only 1:30 in the afternoon here. Takže nejprve bych vám chtěl poděkovat Rosťovi a Poppy za to, že mě pozvali na tento webinář dnešní večer, který u vás je v 8:30 večer. It's a great privilege to be able to address this group when I know that they're under such tremendous leaders as kind of the pillars of our legacy organization, Poppy, Son, and Ross. You guys are fabulous leaders, and we look to you all the time for the way you demonstrate how to be good quality leaders in this industry. Okay. Takže je mi velkou ctí, že můžu být na dnešním webináři tady s vámi a že máte takový super lídry, jako je Rostě a Poppy, a my v podstatě se na vás koukáme, že jste v podstatě lídři v tomhle biznesu a i na ty vaše úspěchy. One of the things that I wanted to talk to you guys today about is a common issue in our business, that we're afraid to approach some people, yet we are more than willing to approach people who might not have nearly as high possibilities of building this business. Takže o jedné věci se s vámi dneska chci bavit, je to o věci, které většinou lidi o tom nechtějí mluvit a někdy mají problémy prostě se bavit s lidma o těchto věcech. The example that Ross and Poppy have set is apparent from last year about this time when Linda and I were in Prague and got to enjoy your company and meet many of you. I don't know exactly who's on the line, but we met a large number of people from that organization, and they were really, really first rate. Okay. Takže je to asi tak rok, co jsme byli s Lindou, byli v Praze a měli jsme možnost spousta z vás poznat. Nevím, kdo je dneska na tomhle Zoom callu nebo ne, ale je vidět ten velký leadership, který tam máte. The thing that I noticed about the group that Ross and Poppy had assembled for us last year was the quality of character and the high quality of individuals that were in the room. Too often, go ahead. I'm sorry. Tak co jsme si všimli minulý rok je na té konferenci, co jsme měli, je ten váš obrovský charakter a jako leadershipu v tom, co máte ve vaší skupině. Too often the temptation is only to recruit with people that you feel like you may be a little, I don't want to say superior to, but they may not measure up to your lifestyle. They might look up to you, as opposed to recruiting people from all walks of life. Takže většinou normální je, že lidi, kteří sponzorují lidi do tohohle biznesu, nejsou třeba na vaší úrovni, říkám, nechci to schazovat, ale třeba nemají tu stejnou úroveň jako vy a koukají se na vás, jako zhlížejí na vás, ale co jsme viděli u vás je, že v podstatě vy registrujete lidi prostě na všech úrovních. You're looking at me in my office, which is upstairs at my house. My house is about 9,600 square feet on a lake, and we got water bordering two sides. We got like 9 bedrooms and 8 bathrooms, and it's a big house. And at one time, there were no vacancies. Takže
Já jenom tadyhle, že mám, moje kancelář je tady v mém baráku, který je přes 9000 square feetů, takže jenom abyste to, jsem vám to přiblížili, tady 9 ložnic v tomhle baráku, kde prostě žijeme s Lindou a žijeme na jezeře a ze 2 stran máme v podstatě vodu, jako to jezero je. We had a full load of kids, 5 kids. We had 3 dogs. We had 2 elderly people, Linda's parents, living with us. We had one of the dogs had 9 puppies. Takže byly doby, kdy tenhle barák byl naprosto plný, protože jsme měli 5 dětí, které bydleli, potom tu bydleli rodiče od Lindy, měli jsme 3 psy a ty měli 9 malých pejsků. And we had a boat dock with a real live boat in it. We had cars, with a garage full of nice cars, and we had good things. A měli jsme prostě tady velkou loď na tom jezeře, to byla ona přímo u baráku, pak jsme měli garáže plných krásných aut, prostě měli jsme krásné věci, krásné hračky. From the outside looking in, someone would say, these people would never be interested in doing this business. A lidi, kteří se na nás koukali, si mohli klidně myslet, takovýhle lidi, jako je Michael Linda, ty by v životě tenhle biznis nedělali. But every person you run into in their walk of life, they typically have a vision that their tomorrow can be a little bit better than their yesterday. And it's sort of up to us to figure out what will make their tomorrow look like what they envision it to be. Takže každý z nás má v podstatě určitou vizi, že zítřek bude o něco lepší než dnešek a je to vyloženě na nás, aby jsme zjistili, jakou tu vizi ty lidi mají a v podstatě pomohli jim k tomu šoupli tam. They saw us from the outside looking in, like we were running around with our hair on fire all the time. Takže lidi nás viděli, že v podstatě vítáme, jak zběsilí sem a tam, a v podstatě měli jsme krásné věci, všecko a byli jsme pořád zaneprázdnění. Poppy, do they have Seinfeld over there? Seinfeld, no. Oh, okay. Would have been a great metaphor, but it doesn't work too well if they don't have Seinfeld. Je to večerní show, taková jako legrační show, takže to nemáme v Česku. With 5 kids, 3 dogs, 9 puppies, 2 old folks, and an au pair, me working full-time and my wife working full-time, there's no way that anyone would think we had time for this business. Takže s tím, že u nás v baráku bylo 5 dětí, 2 starší lidi, 3 psy, 9 malinkých štěňat a do toho jsme ještě měli au pair a já jsem pracoval 80 hodin prostě týdně a Linda taky a nikdo by nevěřil, že by jsme měli čas na tenhle business. But every person in every profession has a vision of what the way they want life to be. And our vision involved us actually having the time to enjoy one another and enjoy all the stuff we'd accumulated. And we were not doing that. A v podstatě každý má určitou vizi, nebo jak si představuje svůj život. A i když jsme byli strašně zaneprázdnění, tak jsme měli tu určitou vizi, že jsme chtěli strávit čas společně, že jsme si chtěli užívat těch hraček, které jsme měli. And so nobody ever asked me this, but if they would have asked me, it might have been insightful for them. And I'm going to tell you this question because I think it's one that would be helpful to you as you evaluate prospects that you come in touch with in your daily walk in life. Takže v podstatě nikdo se mi nezeptal na tuhle otázku, kterou vám teď položím, protože si myslím, že to bude pro vás, že to můžete dobře využít, tuhle otázku, abyste se na ní zeptali vy sami sebe. So let's assume that you're making a presentation to somebody who's agreed to sit down with you about a part-time business or a little extra income. Takže představte si, že si s někým sednete a budete mu ukazovat tuhle prezentaci, tenhle biznes, že v podstatě si může přivydělat nějaký peníze tímhle biznesem. A good question would be, so why did you elect to look at a part-time business or a source of a little extra income? Dobrá otázka by byla, proč se vlastně vůbec chcete podívat na tenhle biznes, kde prostě si můžete přivydělat nějaký peníze.
If someone would have asked me that, I'd say, look around. I've got what appears to be everything I need, right? But I'm not enjoying it because I'm not being able to take the time to spend. I might be materially wealthy, but time poor. And I would rather have a mixture of being time wealthy and materially wealthy at the same time. Takže když se mě někdo na tohle zeptá, tak samozřejmě, že jako finančně my jsme byli naprosto zabezpečení, jako měli jsme peníze úplně na všecko, ale neměli jsme ten čas, takže pro mě by to byl asi ten čas, aby jsme si mohli užívat těch věcí, co jsme měli. Ale nikdo by tomu nevěřil, když by se s námi sedl, zeptal by se na nás na tuhle otázku. And so along the way, you're going to get a different answer from every person, but it's going to be their idea as to why they sat down with you, not yours. And people want to expand on their own ideas more than they really want our ideas. Takže když se někoho tohle zeptáte, tak to nikdy nebude ta vaše vize, ale vždycky to bude ta jejich vize a pokaždé, když se na tuhle otázku zeptáte, tak každý bude mít nějakou jinou odpověď, protože budou chtít budovat na té bázi té svojí vize, kam vlastně chtějí jít. And so you're probably saying, oh yeah, I've heard this before. This is just Mike McCormick telling me how I shouldn't prejudge anybody. Takže určitě si říkáte, no, to je Mike McCormick, tohle jste už určitě slyšeli a tady mi Mike zase něco vykládá, co zase mám tady poslouchat, nebo co. And I guess I'm going to do something that's a departure from all of my colleagues in this industry. I'm going to tell you to go ahead and prejudge some people. A určitě já budu udělat něco úplně jiného než všichni ostatní kolegové v tohle biznesu a určitě si vás prejudžuju. Určitě si prostě o vás udělám obrázek, když se s vámi budu bavit. Because if you only sponsor people who look up to you, and they only sponsor people who look up to them, and they only sponsor people who look up to them, by the time you go down 3 or 4 levels, you're sponsoring the guy that's begging for food under the overpass at the freeway. Takže vy, když budete sponzorovat lidi, kteří jsou pod vaší určitou úrovní, jako nechci to schazovat, ale myslím to takhle, a ty zase budou sponzorovat lidi pod jejich určitou úrovní a takhle to bude 3-4 prostě stupně dolů, tak zajednou budete sponzorovat lidi, kteří jsou někde pod mostem a prostě žebrají o jídlo. So I'm asking you to recruit up, look up the people that you look up to, and we have solutions for whatever their problems are, as long as we can identify those problems. Takže prostě určitě sponzorujte nahoru, sponzorujte lidi nahoru a máme na tohle samozřejmě spousta pomůcek a jak tyhle lidi v podstatě zainteresovat a zasponzorovat. And if you believe you don't have the credibility to impart upon them the benefits of what you're trying to suggest, use us, use all of us and our stories to help you have that credibility. A když nebudete mít v podstatě určitě, když se jako nebudete mít tu schopnost jako nějak nebo si nebudete myslet, že jste na jejich úrovni nebo něco takového, tak používejte nás jako třeba mě a jako Lindu jako credibility, jako to, že to je to pravý, že můžete říkat naše story, protože tady se to ukazuje, že všichni v podstatě jsou vůči tomuhle biznesu otevřený, který prostě jsou právníci a tak dále a jsou v podstatě profesionálové. You're part of a large organization called Legacy, and we all come from different walks of life. Vy jste součástí týmu Legacy a všichni na tomhle týmu, každý přichází z určitého jiného backgroundu, prostě od někud jinut. For every attorney, there's a doctor. For every doctor, there's a sheetrock worker. For every sheetrock worker, there's a plumber. For every plumber, there's a different profession who's realized success in this business. Takže v tomhle biznesu za každého doktora je tady doktor, za každého právníka je to právník, za každého instalatéra je to instalatér a všichni jsou prostě úspěšní v tomhle biznesu. An MLM business isn't
destined to succeed or fail any more than any other business. A multilevel není žádný business, který má mít víc úspěchů nebo víc neúspěchů než jakýkoliv jiný business. But every business that's not pursued with a plan, every business that's not pursued intelligently is likely to fail. Ale jakýkoliv business, který nemá plán nebo který nemá v podstatě cíle, tak většinou plan to make your business succeed is formulating the list of people that you want to approach about this business. A první krok v tomhle biznesu, abyste byli úspěšní, je v podstatě, že si uděláte seznam lidí, který chcete nakontaktovat. And so when you make that list, I'm suggesting to you that you make a list of people who you look up to, not just those who look up to you. Takže když budete si dělat ten seznam lidí, tak chci, abyste si udělali těch seznam lidí, na který vy zhlížíte nahoru, kteří jsou úspěšnější než vy, a ne ty lidi, na kterých se v podstatě, kteří se koukají na vás jako na úspěšný. Be willing to approach tak ty prostě kontaktujte. If they are already successful, they've done something right to be successful. Takže pokud ty lidi už jsou úspěšní v tom jiném biznesu, tak určitě udělají nějaký krok k tomu, aby byli úspěšní, takže mají ten úspěch, už v podstatě mají zarytej určitě v tom mozku. Takže potom, když se kouknou na náš biznes, tak budou taky v tomhle biznesu úspěšní. So that when formulating that list, obviously you want to talk to people who have an obvious need that you can satisfy, but don't overlook those whose needs might not be as obvious. Takže když budete kontaktovat lidi, tak v podstatě zjistěte, jaký je ta jejich vize, co oni potřebují, ale nepřehledněte i ty lidi, kteří si myslíte, že nic nepotřebují, protože většinou každý něco potřebuje. Now more than ever, there are people out there who thought they had it all figured out and are faced with some financial calamity that they never would have anticipated. A dneska víc než kdykoliv jindy jsou to určitě lidi, kteří prostě si mysleli, že jsou finančně zabezpečení a měli prostě všechny finance, ale bohužel tomu v dnešní době není a finančně prostě strádají. And we have something to offer that no other company can, that very few other companies can offer. My máme něco, co můžeme nabídnout jako company, co žádná jiná company nemůže nabídnout. Linda and I both work from our homes in my legal profession and her scientific profession. But we have so many friends. Okay, sorry. Linda, já oba dva pracujeme z domova a já prostě jsem jako právník a Linda je jako vědec. We have so many friends who are at home and not working and going broke right now because they don't have the ability to do that. A máme spousta známých dneska, který v podstatě jsou doma, nemají žádnou práci a nemají žádné finance a jsou prostě finančně na dně, protože nemají tyhle možnosti. If my legal business would dry up today, or if her scientific business would stop in its tracks, we'd still have income coming through our Jeunesse business. A v dnešní době, kdybych já prostě už nebyl právníkem a Linda nebyla vědcem, kdyby tohle prostě se zastavilo ten náš příjem, takže máme pořád ještě příjem ze Jeunesse, který nás prostě uživí a ten příjem tady je. That offers us great comfort in times like these and the face of this novel coronavirus, for example. Takže pro nás je to velice jako utěšující nebo prostě příjemný, že máme tenhle další příjem ze Jeunesse, protože v této době, kdy je ten koronavirus, že víme, že můžeme jít dál a že nejsme ve stresu jako ostatní lidi.
And I would submit to you that the coronavirus isn't that novel in the sense that we're going to see it repeat itself over and over again over the next 10 years. A určitě ten koronavirus není něco úplně nového nebo prostě něco, jenom jednou určitě to uvidíme ještě dalších 10 let, že se bude prostě něco takového objevovat. Now more than ever, people are willing to look to us to have an alternative for them so that they don't have all of their eggs in one basket, all of their opportunities in one place. Takže dneska víc než kdy jindy se lidi budou na nás obracet, protože budou chtít mít nějaký další příjem, aby neměli všechen prostě příjem v jednom košíku, aby prostě měli příjem od někud jinut ještě. A good question to ask in your presentation is, if you don't start a part-time business or seek an extra income of some source, what are your plans? Dobrá otázka se zeptat sami sebe, že pokud nebudete mít další příjem, prostě jako nezačnete nějaký biznis, nebo nezačnete něco jiného, budete mít nějaký druhý příjem, nebo jaký máte plán, když jako nechcete začít biznis nebo něco, tak jaký je váš plán na to, abyste měli nějaký příjem? And it's up to us once they realize that they don't have a plan B and we get them in order to be their plan B. It's up to us through good leadership, through encouragement, through assistance in making them successful to allow their plan B of Jeunesse to become plan A. Takže potom je to na nás, protože oni samozřejmě žádný plán nemají, takže když jim ukážeme tenhle biznis, takže že je to jejich plán B, takže je to na nás skrz leadership a skrz jako vedení správného v tomhle biznesu, aby prostě oni pochopili, že tohle bude jejich plán A. And that's what happened to Linda and me. I was working a ton of hours every week in the law business. To je to, co se stalo mně a Lindě, protože já jsem pracoval spousta hodin každý týden prostě v té právnické kanceláři. But even as hard as I was working, I had cracks and crevices in my day that could be used in a productive way. A i v tom, jak jsem byl strašně busy v té kanceláři, tak jsem měl v podstatě určitý mezery v tom dní, který jsem mohla využít jiným způsobem. And the Jeunesse business, the Jeunesse model, and the Jeunesse infrastructure allowed me to be productive in the cracks and crevices of my day. A tenhle business Jeunesse mě prostě dovolil to, abych mohl být produktivní i v těch různých školinách, které jsem měl časově v tom dni, kdy jsem byl v té práci. And I could never have done this business in the old model that required me to do everything face to face and attend every meeting face to face. The technology of today allows us to pursue this business productively through the infrastructure Jeunesse has provided. A kdybych to mělo být jako dřív, to bylo, že všechno to bylo jako jeden na jednoho, že jsme se s každým museli setkat a že ten biznis byl v podstatě opravdu úplně jiná infrastruktura, že dneska to je prostě Jeunesse, co má jako přes tohle, že můžeme se bavit tady s vámi třeba nebo s různýma lidma, že ta infrastruktura je úplně jiná, než byla dřív, kdy se každý musel sejít face to face. And along the way, Jeunesse has become a plan A and is no longer a plan B. A teď v této době už samozřejmě Jeunesse pro nás je plán A už není plán B, jak byl ze začátku. After 5 or 6 years of enjoying a steady and weekly income through Jeunesse, I sold my practice in my law firm to my former partners. A po 5-6 letech, kdy jsme měli v podstatě neustálý příjem ze Jeunesse, tak jsem prodal moji právnickou kancelář mému partnerovi. And instead of having 150 cases and 13 other lawyers going at any given time, I have about 15 or 20 cases. And it's myself
and another lawyer in our paralegal now. A místo toho, abych měl v podstatě 13 právníků a 150 různých věcí, na kterých jsem pracoval, tak dneska jich mám 15, 20 různých těch případů, který prostě můžu řešit. Mám ještě jednoho právníka se u sebe a jednu sekretářku a to mě úplně stačí. What was intended to be a recovery of my time and a little extra money to help with putting five kids through college has become our new normal, our way of life. A to, co jsem si myslel ze začátku, že to bude jenom prostě, abych si přivydělal nějaký peníze, abych prostě těch 5 dětí dal skrz college, abych mohl zaplatit ten college a všecko, tak z toho malého, co jsme si mysleli dneska, je to pro nás v podstatě ta hlavní věc, kterou my děláme. And so I'll wrap up with this thought. Everyone that you encounter in your day-to-day journey through life. Go ahead, Poppy. What? Can you repeat that? Yeah. I'll leave you with this thought. Everyone that you encounter in your daily journey through life. Go ahead. Takže vás chci nechat s touhle myšlenkou, že každého člověka, kterýho potkáte na cestě v životě, regardless of their station in life, nezáleží na tom, kde jsou na té cestě tím životem, has a tomorrow that they want to be different than their yesterday. Chtějí mít zítřek jiný, než mají dnešek. It's up to us to find out what that vision, their vision is of their tomorrow. Je to na nás, aby my jsme prostě zjistili, jaký ten zítřek zítra chtějí mít a jakou tu vizi oni mají. We have a vehicle that can serve as the solution for nearly every challenge that a person that you meet in their daily walk in life is facing. My máme v podstatě odpověď na jakýkoliv challenge, který lidi mají každý den, který prostě střetávají se s tím každý den, tak my máme na všecko, na jakýkoliv ten jejich challenge, máme v podstatě odpověď tímhle biznesem. Be excited about it. Buďte nadšený. Be communicative about it. Jako bavte se o tom. And enlist us as your support to help you be successful about it. A využijte nás na to, abyste prostě byli úspěšní naší pomocnou ruku, která je tady vždycky pro vás, abyste byli úspěšní a jsme tady vlastně pro vás, jsme vám pomohli. And along the way, follow in the footsteps of the wonderful leaders you have right there in Ross and Poppy. A taky následujte ty vaše lídry, který vy máte, prostě vynikající lídry, který vy máte v Rossovi a Poppy. Thanks so much for having me on your call today, and I hope I can contribute again sometime. A děkuji moc krát, že jste mě nechali mluvit tady, že jste mě vzali na váš webinář a doufám, že se zase můžeme setkat se někdy jindy. Mike, thank you so much. We really, really appreciate it. Right, Ross? It was great. We really thank you very much, Mike, for joining us today, and see you next time. Anytime I can help you, let me know. I'm happy to help. I got it done 1 minute ahead of schedule. Thanks a lot, guys. You have a great day. Thank you, and good luck with the closing. Oh, man, it's a mess. We'll talk to y'all later. Okay, thank you. Bye-bye. Bye. Chtěl bych poděkovat Mikeovi, že se s náma spojil. Informace, které nám předal. Skočil jsem ti do řeči, Poppy. Ne, já jsem chtěla poděkovat vám všem, jako už to je nechávám na tobě. A čili to byl dnešní webinář. Příští týden zase se mnou a s Poppy v pondělí 20:30. To, co máme vlastně jenom celý květen, je podle mě poslední měsíc bude registrace za $1, tak je super čas toho využít do konce května, kdy je registrace za $1. Tak díky moc všichni a těším se na vás zase příští pondělí 20:30. Na viděnou. Tak čau. Ahoj.